Pomalou jízdou demonstrovali řidiči taxi v ulicích Prahy proti přepravním firmám typu Uber. Podle úřadu jich dopravu blokovalo asi 14 stovek. Protestující říkají, že stát toleruje nelegální služby. Politici to odmítají. Příslušné zákony ministr dopravy slibuje dokončit do několika týdnů. A premiér v demisi řekl, že taxikáře rád vyslechne. Ti poukazují na to, že oni musí mít koncesy, taxametry i evidovaná auta. Pro zmíněnou konkurenci to ale neplatí. Sama společnost Uber označuje své aktivity za spolujízdu, tedy formu sdílené ekonomiky, a odmítá, že by byla taxislužbou. Někam tamhle je ten žlutý kombik, jo? Praha, Brno, Roudnice nad Labem nebo Hradec Králové. Taxikáři a majitelé dispečinku, kteří si v běžných dnech konkurují, dnes na jednom parkovišti a se stejným cílem. Nesouhlasím s tím Uberem. Je to nelegální. Jsem musel dělat dvě zkoušky pro to, abych já mohl jezdit. Oni ty zkoušky nemuseli nikdy dělat. To už není jenom problém Prahy, to, co se děje. Krátce před polednem je na parkovišti přes 1000 aut. Organizátoři setkání ladí poslední detaily protestní jízdy. Odjezd ale odkládají. Vyzývají ministry dopravy a obchodu, ale i premiéra, aby přijeli mezi ně a vysvětlili jim, jak zamezí podle nich nelegálnímu podnikání v taxislužbě. Tvrdí nám, že vláda maká. Tak ať nám přijede vysvětlit, jak to vypadá, když vláda maká. My jsme to zvažovali, budu velmi upřímný. A teď je otázka, jak s nima máme jednat. My s nima pravidelně každých 14 dnů jednáme. Navíc už ministerstvo dopravy dokončuje novelu silničního zákona. Plány jsou takové, že každý dopravce by musel mít například příslušné živnostenské oprávnění, evidované vozidlo a pro všechny řidiče oprávnění taxislužby. Abychom srovnali podmínky těm novým technologiím a klasickým taxikářům, tak tam přibude právě ta možnost využití těch elektronických systémů a ne rigidní trvání jenom na taxametru. Taxametr je to státně ověřené měřidlo vlastně, a které funguje a funguje dobře. Aplikace nikdy nespočítá tu cenu přesně. Nikoho z politiků se ale taxikáři nedočkali a kolem jedné hodiny jich podle odhadu organizátorů vyrazilo až 2000 do centra Prahy. Jako před 2 lety jeli na pražskou magistrálu. Řadě řidičům vadila pomalá jízda. Na silnici pak někdo hodil týmovnici. Na pražské magistrále tady u hlavního nádraží pak policejní hlídky zastavili 4 auta taxislužby. Podle policie jeli příliš pomalu a někteří z nich také troubili. Jak já si nic netroubil, tak mě vlastně vrty doplatili. Řekl mi, že bloková pokuta do 2000, nevím, s čím přijde. Problémy taxikářů by podle premiéra v demisi měl řešit pražský magistrát. Praha může regulovat tehdy, když má zmocnění zákonné. To zákonné zmocnění zatím nemá. A takže ten míč je na straně ministerstva dopravy, ministerstva průmyslu a obchodu. Podle pražské opozice ale už 2 roky zahálí jak magistrát, tak vláda. My dlouhodobě kritizujeme nečinnost jak magistrátu pod vedením paní Krnáčové, tak ministerstva dopravy pod vedením pana Ťoka, oba dva za ANO, kteří nic nedělají. V protestu chtějí taxikáři pokračovat i v dalších dnech. Do pražských ulic se vydají už zítra ráno a vydržet chtějí v protestu nejméně do neděle. Redakce a Richard Samko, Česká televize. V událostech, komentářích místopředsedkyně Asociace koncesionářů v taxislužbě Karolina Venclová. Dobrý večer. Dobrý večer. Proč protest, když s vámi ministerstvo jedná pravidelně? Já se teď přiznám, že buď ta situace je mi nepochopitelná, anebo jsem nepochopila podstatu otázky. Není kolivěk vaší, ale vyjádření pana ministra. Jedná nebo nejedná? Jestliže myslíme jednání pracovní skupiny, nemůžu to rozporovat. To skutečně pravdou je. Když ale zůstává moje otázka, asi nejde o to, aby tam pokaždé seděl minister. S ministerstvem dopravy tedy jednáte pravidelně. Potom se ptám, proč protestujete, když ještě není žádný závěr? Nejde o to, jestli protestujeme, nebo jinak, odpovím jednoduše a jasně. Protestujeme proto, že se zde nedodržuje zákon, který je stále platný. Nemluvíme o novele, na které spolupracujeme s ministerstvem dopravy. Bavíme se o tom, že se nedodržuje zákon 111, který ještě před 5 minutami určitě byl platný. A předpokládám, že bude platný zítra. Minister říká, že 23. února máte schůzku, ano. A tam vám má být představen nový zákon, ano. Který patrně tohle to řeší. Patrně ano, ale oba dva, vy i já víme, že legislativní proces je dlouhý, takže může trvat třeba 2 roky a my si nedokážeme to udělat jinak, nebo chcete říct, že se, protože vám se něco nelíbí, tak se mají porušovat zákony? Zákon se přece musí změnit. Ale zákon se tady momentálně porušuje. Zákon, který je platný, se momentálně porušuje. O tom se bavíme, kvůli tomu protestujeme. Neprotestujeme. Takže vy nepotřebujete změnu zákona. Vy chcete, aby něco bylo jinak. Já si myslím, že nikdo změnu zákona nepotřebuje.
Zákon byl novelizován v loňském roce v říjnu, dokonce byl směrem k taxikářům i zpřísněn, neboť se objevil bod jednou a dost, což se mi zdá až téměř diskriminační, protože v jiném podnikatelském oboru se toto nevyskytuje. Tudíž proč novelizovat znovu? Protože se teďka objevil někdo nový a má dojem, že by bylo lepší mu víc stříct. Dělá to na mě dojem, že je to ohýbání zákona na poptávku? Dobře, tak s kým a o čem vlastně tedy jednat chcete, když není potřeba změna zákona, tak s kým a o čem chcete jednat? Chceme jednat s premiérem Andrejem Babišem. A o čem? Aby si pravděpodobně udělal pořádek ve svých řadách, protože ministr Ťok i primátorka Krnáčová, pokud vím, jsou členy jeho strany? Ano. Ano, ještě stále to tak je. Pakliže pan premiér stále říká, že jeho vláda maká, tak my to asi nevidíme. Máme ten dojem, že to dobře, tak ale tak teď tomu nerozumím. Vy říkáte, že zákony tady platí, že ano. Se vlastně měnit nemusí. Ano. Že je jenom někdo nedodržuje, ano. Což tvrdíte vy, druhá strana nic takového netvrdí samozřejmě. Tak co ten stát vlastně tady má dělat? Já si myslím, že tady od toho, aby dohlížel na dodržování zákona. No to tvrdíte vy, třeba ten stát si nemyslí, že se zákony nedodrží, to teď neví. Ale v tom případě, ale nevím, kde je chyba. Jestli chyba je na straně státu nebo státních úředníků, státní správy. Podali jste žaloby třeba na úbra? Podali jsme žaloby. Aby to rozhodl soud? Ano, ano. Žaloby jsou protesty nepočkáte, než soud rozhodne? Protože to je jediné místo, které vykládá, jestli někdo zákon dodržuje nebo nedodržuje. Já si myslím, že nejvyšší správní soud rozhodl v jednom případě o tom, že řidič Uberu je to, co je, to znamená nelegální řidič taxi. A ten, myslím si, že ten rozsudek je jasný a platný a daný. A nemůžu, nebo my nemůžeme za to, že Uber se tváří, že tomu tak není. A jestli státní správa věří nám, anebo Uberu, to už nechám asi na posouzení někoho jiného. To je na otázky na státní správu. A ta tu není. Tohleto. Když to sundá odejmu z té konfliktní úrovně, proč vy vlastně nejezdíte jako Uber? Tak si kupte telefony, poskytujte stejné služby, nebudete mít taxametry, nebudete mít... Není ten problém někde jinde? Není to, že třeba dispečinky přijdou o práci? Já si myslím, že takhle ten problém určitě není. A kdybychom měli jezdit jako Uber, tak bychom všichni byli nelegální řidiči. A to nejsme. Jsme legální přepravci, jsme řidiči, jsme taxikáři. Stejně tak jako řidiči Uberu, byť tvrdí, že tomu tak není. Ale... Není Uber oblíbenější, čím dál tím oblíbenější, protože má lepší služby, zákazník vidí, kdo přijede, kdy přijede, kolik zaplatí, kudy pojede. To u standardních taxikářů nemá klient tohleto. Ale to si myslím, pane Takáře, není úplně pravdou, protože pokud já vím, tak tradiční pražské dispečinky v aplikacích, které používají už mnoho let svoje služby, tak to nabízejí. To znamená, že když chcete, víte, kolik bude cena, kudy pojedete, kdo vás poveze, můžete si objednat několik vozů najednou, můžete si je objednat dopředu, odvést domácího mazlíčka. Nemám ten dojem, že by Uber nebo Taxify něco takového nabízeli. Potom neschledávám nic inovativního na těch službách. Budeme to sledovat. Paní místopředsedkyně, děkuji za rozhovor. Já děkuji vám. Naschledanou.